skáče. Já dám checkpoint, počkej, to už dostat toho. Jo, tady jsi už. No tak. Jedna ty... Nebo se to skáče. No už jo. To znovu nekončíme ani v tomhle díle, ale pokusíme se. Pojďme to dělat. Jakože to je bylo celkem easy. To máme stop. A tahle část je easy. Teda, no to. Proč? Celkem jiné možná flísky. Tady se toto dokončil, mám to na videu, ale... Když mi to nebude... Jo, dobrý, mám to. Tady je blbý jump, tak mě nebaví. Yes, mám to, dobrý, jsem tu. Já ne. Když máte jiný flísky, pak se v tomhle videu někam vůbec dostaneme. To skip stage. Ne. Ale kde máš skip to? Jo, čo? Tak jo. Tady skákat nás. Jo, jakože je celkem jdou. Obskoky jako. Ne, tak. Ok, lidi, já zkusím to nechat dokončit. Lidi, já jsem to dokončil, tak tady počkáme na Mateo. Prosím, Mateo, má povinnosti. Ne, nejdu, ty tam máš jít asi. Je krásou. Nejsou, tak jde to. Ale Matej, chci ti jenom připomenout a všem lidem, kteří na tohle video koukají, nesmíš, když použiješ jeden jump navíc, vydáš to. Ticha. Jsem zpěta. Vyskoč, ne, no tam, no. Dobrý. Ok, jo, tak je to takhle dělat. Lidi, chvilku počkejte. Jo? Já jsem debil. Dobrý, to. No. A to prostě přejdi.
ten nesmí skrývat. Nejde. No, to je těžký celkem. Co to je za odskoky? No, těžký, no. To je hodně těžké ustat. Kam to spust? Tady nesmíš smeškat ani jeden jump reál. Kámo, je to hodně těžký, ale... Já jsem byl blízko, ale on je hodně těžký. Ty máš? Jenom já, abych tam byl. Ne, ale přeskoč. Mám to. A jak se... Ne! Já jsem třeba předtím neskočil. To je mega. Yes, mám to, mám to. Yes, dobrý. Čekám. Musíš jít takoby úplně na bok. Pojď, nepokaž to. Závisel to bude celý život. Tak pojď. Ne, ale vlastně my jsme na sportovat. Jdeme na mě. Tak jdeme to. Ok, nic moc, teda vás to těší. Chci stíknout. Mám. No, potřebujeme to učit checkpoint, dobrý. Dneska možná ještě vyjde video z DOS. Lidi. Ne, určitě. Ne, určitě. Víte proč, lidi? Protože si vážíme vašich 4 odběratelů s víc než 100 dohromady zliknutí na našich videách. Mimochodem, jestli nás chcete doopravdy podpořit, sledujte naše videa, nejlepší dejte odběr, like, komentář pod video a my vám budeme velmi těšit. Protože jestli nám toto budete dělat, tak my víme, že potom vás ty videa baví, tím pádem natáčíme další. Zase se pognul. Teďka to potrvá hodinu. A já už vím jak. Já to řeším.
nechci. Otravili strašně. Jsme nejdál. OK. Jo, to je dolní jump. Jdem. OK, tak už první jump jsem naskočil. Jako budu skok. Komu dámu? Kamo, je moc těžký. Kolik to je, neskočím ani ten první, nechceš ten druhej. No co to je? Kamo, já to udělal, já. Kamo, to je moc těžký už, a to jsme tu kde, tak ten challenge. Tak. Kamo, já se tam. Ale mě nedostačí čas, protože jsem tě nebyl. Bro, to není challenging, to je insane. Ne? Kámo, to si počkej na toho démona. To uvidíš pravý jumpy. Já jsem tam ještě teda nebyl, ale ano, zase. Ale hej, myslíš, že dáme démona? To má video? Video? Taky si myslím, ale OK. Yes! Kámo. Yes, mám to! Ne! Já jsem... Bro! Já to... Musím úplně vyskočit úplně na tom kraji. I tohle jsou už mega těžký skoky. What the fuck? A na tohle potřebuješ shift lock, abys to dokázal. No, na tenhle jump potřebuješ shift lock. No to už rovnou můžeš skočit, protože ty už nemáš jumpy. A to tak už. No. A ty nemáš na ty jumpy. Vážně, teď se mi to teď prostě, když mám jenom jeden jump. No tak když máš víc pokusů, tak už se to ztratí, no. Na všechno musíš dát jedno. Skoč. Na, skoč. Kámo, hej, ty stopni to video, to je to úplně na dlouho. Já jsem to stopnul, aby jsem to konečně By the way, skipl to, ale jakože, kdyby to neskipl, tak bychom tady byli jak hodiny. je. By the way, co to je? Já nevím. Kámo, já mám ještě jeden skip, takže jsem v pohodě, ale ty na to nebudeš v pohodě. Ale ne, tak tohle se dá. Kámo, ale ten slychý nemá oči. Kámo, kam víc? Co dělám? Jak to dělám? Já už jsem na to přišel. Ty u toho zle nesmíš skákat. Nevím, co mám dělat. Jo, aha, to už ten. Asi teda. Tady. A to se? A proč tam je? Proč tam je, ale... Já nevím, co to je. Hej, to máš moc hard. A jo, vlastně ty musíš tam toho, jakoby... No, ale ty máš 0 jumpů. Jo, takhle musím takhle. Yes, pojď. Yes, mám to. Ty musíš u toho, jak tam jsou ty kosočtverce, jak ty musíš jít dozadu, aby tě to nehytlo. Kevin, ne! Ok, jak to dám ještě jednou.
lidi, hej, zkuste si tu hru zahrát. Ne, to je a fucking. Tam své komentářský ty jsou celkem dobrý. Skills normálně. A koukej na ty. A koukej, ty musíš jako dozadu. A dáš to. Jsi dozadu. Tam kam si vletěl. Ale co mám dělat? Ty tam boží na tam chvilku. Jak chceš? Jak to? Ale já si to nestihl. Já musím rychle. Dělej, a makej, makej, dělej to. Ne, hra. O tom metry. To taky nejde. Kdyby to aspoň byla plošina, ale tohle tě zabije, když se to dotkneš. Co to je za kazminu? Tohle to vím. Kamo, tak to si děláš srandu. Co za obsluhy? Hustý. Kam já to budu mít? Možná. Kurňa. Jeden mám čapy. Co? Ty trochu, ty máš co dělat, kámo. Kámo, co to je? No. Já to si hledám, že mám taky rychle dostanu. Ale to už je ten zbytek. Jak budeme na tom pátém stage, tak to No co mám dělat na tady? What? Já skáču ty obskoky, ale mě tady prostě zbyde jeden dělat. A jo, dobrý, kámo, maty. Ne! Jak to mohu dát? Teď se to suverénně mohu dát. Tady ani ty dva obskoky nezvládám. Já taky ani moc ne. Yes. No. A koukej se na ty obskoky tady. Co je? Pojď ještě, když to dál. OK, takže já si myslím, že tady to ukončíme za chvilku, že tady někomu rupnou nervy. Bro! Kdyby to aspoň nebylo laserový. No že jo? Ale kdyby tam byla pátkovna, bylo by to zase, bylo by to stejně tlustý jak tamto. Ale ne, ono to je laserový. Zapadalo se tě zabít, že jo? Chápeš? Můžete mi říct, kdo tohle to vymýšlel? Takhle to řeknu. Kamo, já jsem to nechci si koupit skin
tohle je? Co to je za kravinu? Co říkat? Kamo, já ukej to chci pamít. Mám to. No, ty odskoky děbilní. Bobsko. Kamo, on ty odskoky musí být těžký, ale tenhle laserový je strašně těžký. Kámo! Kamo! A tak když se na něj zvyknej, tak nejde. Ale tak tady to je blbej. A tam to je, a tam. Učíš rovně a ty ani nestihneš ani myškou otočit. Ale tam furt skáče ta postava. Lidi, prosím, tak nám to Pojď. Kamo, máte. Kam, já ukončím, já na to líhnu. Já jsem u konce. Já jsem reálně u konce, ale tam je ten debilní jump. Tam je to debilní a já teď mám potřebu, kdybych mohl skočit. A já mám potřebu další. A to nutno. Tam já jsem profesionální a já tohle nedám. To nedám. Ale já jsem myslel, že tohle bude trošku lehčí a tady se ještě těžší. Já jsem Hej, bro, ale ty to jenom toho vkrtneš a hned tě to chcípne. Mám normálně jeden malinký pixel. Už jsem mrtvej. Ty odskoky vytvářet. Holka na pěti. Tam já fakt seru už. Ok, tak pojď. Ne, to ne. Víc. Kamo, ale kdyby to dám ten jump. To propadá, tak to možná dál. Hej, Marty, ne. Hej, musíme to, hej, aspoň ten level musíme dokončit. Ne, ale víte co? Až tohle dokončíme, musíme tohle dokončit. A až tohle dokončíme, tak uvidíme, jak na ten level, tak jak další level bude těžký. No, podle toho, jak bude ten další level těžký, to se budeme rozhodovat. Já jsem to skočil, ale já jsem skočil ten poslední jump. Tam to nasere, ty vole. Tam já jsem za tím propící dveře. I ty, jak to děláš strašně moc krát, tak tady ty laserový už tě nepřijde ani moc těžký. Akorát, kdyby ta platforma byla trošičku větší. Tak kvůli tomu se obskopíš, jo? Abys to obskočil, tu platformu. Ale i tak tam... Šelce konec. Hej, já když zatočím doleva, tak mě ten mobil prostě doleva nezatočí. OK, tak tady máte Ray Track stejně.
jestli toto chceš nějak aspoň trošku udělat, tak na to bys potřeboval shift lock. Tak jo, co pak naštve? Já jsem to měl, ale já jsem pokázal úplně poslední job, který ani není těžký moc. To prostě to nějak tam je už to uskákávání, mě jebe. Jo, tak jasně. No pojď. Ne, já to i tak nedám. Já to zapůjdu snad. No asi. Ne, musíme to prostě dokončit. To skipnu tohle. Tak jestli máš skip, tak už to skipnu, já mám taky. Hej lidi, Karlo, mohli. To mám. Ne, já to tak mám. Jo, já se dostanu. Mám checkpoint. No, to utrpení, ale jakože strašně. A teď tady. spucený růzák krytlo. No. Zkuste si to uvidíte, jak to je. Uvidíme, jak tady to je na tom líp. Je tak Maty, tak já zkusím tenhle levo, jo, ten další. Promiňte, že jsem... Slyšíte mě, já slyšíte. Yes! Tak pojď, zkusíme tenhle. To snad to. OK, tenhle není těžký ani jako moc. Tak trošku to chcípám. Tak tady těžký, ale... No, jo, ten se dá, jo, to se dá. Takže než... Tohle ještě dokončíme, tohle je líbí. Já kdybych dal ten šestok, tak bych to dal. Já fakt nevím, hej. Já ty mobily fakt ode dneška nenávidím. What? Já jenom to No. Mám to. Tady je easy. Bylo to zahrát na mobil a pak to zase. Asi tak, no. Však jsem na to skončil, viděl. Na vás. Já ne, tak to se nepřiháněj. Ale koupí se, já tam skočím. To se neuzná, protože ten týpek nás pozouvá, prostě ne. Kámo, tak to je jak, ale těžký. No, já to co? What the fuck? Stral? Aha. No, je takovej středný. Ale tady se ti nebude líbit jeden jump, který se nelíbí mně. Mám ho. Říkám ti, že tenhle jump se ti nebude líbit. Až se... No, tam je takovej... Když se koukneš, tak tam skoč. A tam máš za sebou toto. A to musíš takový... Ty musíš skočit, obrátit se. Dobrý.
OK. Můžeme chodit tím červeným. Nemůžeme. Yes, mám to. Dobrá, já nevím, já jsem šel tím vpravo. To projdi. A skoč. Jak budeme dělat 5 sekund. Ne. Děláme... OK, teď jsme spadli úplně stejně. My uvidíme prostě do jakého levelu, prostě, který bude těžký už jak svině. Já už jsem to natáhl, pak jako dělej, tak to si děláš. OK, tak tohle bude poslední level. A tohle bude poslední level. No, uvidíme, nebo jak tobě to půjde teda. Protože jakože já se nepočítám, takže mi to moc nevadí, ale uvidím to. Kámo, já už jsem teď dělám prdele. Ale víte, co je nejhorší na tom, že až my toto dohraje, tak hned budeme muset vidět, tak hned budeme muset natočit Doors. Jožko? Co? Já nemám nervy, já to ukončím za chvilku, normálně to video. Hej, já mám úplně A ty? ztracený ruce, ale mentálně. Mám to hotový? Ne. Mám. Pojď to dáš. Já musím normálně ty vole. Lidi! Já se na to fakt můžu vysrat. Lidi, toto děláme jenom pro vás, protože jak jsme to nenatočili v životě. Protože u mě to byl celkem trend. Koukni se na tu holku, koukni se na tu holku. Nějaká holka už je u démona. Tak už to dělám asi 50 hodin snad. Série. To už je dohromady 70 hodin, Jožko. Jak 70 hodin, já jsem to dohrál celkem hodně. Hej, já nevím, furt, co mám u toho čtvrtého skoku, furt chodit dopředu. No. Je to hodná. Hej lidi, já končím video normálně za chvilku. To už říkal taky. Já se s ním jako ukončíme, když my jsme u sebe až ty inteligence. A jo. No? Hej, teď mě teleportní, to je úplně jednoduchý, ne? No. Tak musíš tě vyhrát na level. Nemusím, ty můžeš jít na 74. Ale to dohraješ. Nedám to prostě a tečka. Musíš, prostě to 3 pokusy. Přestaň brečet! No to ty vole! OK, tak tohle, tak já jdu ať se, já bych jdu radši za ním, ať se mentálně nezhroutí. Já mu úplně propocený ruce, propocený mobil, já fakt nevím.
za 5. To dáš? A ty dáš, a ti věřím. Já chcípnu normálně u tohle. Už si já jsem si s tím štípal. Já jsem si tam lehnu, dostal někam do prdele. Já na chvilku budu mít 76. Počkej, tak já ale za chvilku dokončím to. 76. Ty si vážně odešel beze mě, tak to si fakt partě. Já se čekám, že to odehraje, abych se tebou vrátil. Už nemám jumpy. Konečně! Už to máš? Jo! Yes. No ne, já už to vidím. Kámo, já možná, Ema, ty prosím, chvilku strpení, já tomu dám dohraju. Na tu 6. Dohrál jsem ji. OK. Počkej, jsem debil. Kde jsi? Tadyhle, za to můžou stěnou. Jo. Ty to jdeš teda dohrát? Mám jít. Semka. No, když máš blok, tak to jde líp. Tak tam. Tam. Teď to musíš udělat, abys to skočil tam. A to už teď dělat nebudu. A jo, teď pojďme ukončit video. Nechápu, na chvíli přestíráš, že brečí. Vy lidi, vy chcete mít dementní sestru. Lidi, sorry, ale tohle je poslední video z Robloxu, Ne, nebojte se. ode mě jo. Ode něj ne, ale ode mě jo. Jo, tak tohle už logicky nebudeme hrát. Hej lidi, já fakt nevím. Rozličujte, já na to už nemám. Tady 6 lidí, budeme už končit. To, co říká Matej, že bude končit s Robloxem, tomu nenechám, už je s ním nějaký ještě video natočím. Mu vychladne, tohle video zapomenem. Takže dejte nám lajky, odběry, komentáře pod video, do komunity se koukejte, dáme tam něco občas. A takže čus!